něco tam mlátí. Píča mlátí, to jsou písty po výbrusu. Aha. Co máš? Nic, jenže tam něco mlátí. Kurva, Romane, já jezdím s takovýma mašinama 30 roků. Já vím, co dělá píst po výbrusu, ne? Co to je? Nevím. Může se bez toho jet? Kurva, na co by to tam dávali takový kus železa, kdyby to jelo bez toho? Myslí. No, to jsme daleko nedojeli. 3 kilometry? To bude za chvilku v sajku, ty.